Yo soy Escalcita, bueno, yo verá. To nikdo neviděl. Mnohem lidi to nebylo moje příjmení, to jsem si jen tak vymyslel. Ale fakt. A mám tady pokračující mod, zajímavý. Proč ty tady takhle ukazuješ prstem? Proč tady takhle ukazuješ prstem? Je tady vůbec někdo se mnou? Jsem tady sám? Nebo? Jo, konečně tady mám přítele. Je tady někdo? Au! Lopé pily. Je, kreditka, mám ji. Jau. Tak hrozný. Mamo, jo! Tak jdu roustovat. Tak pojďte vy, pocoráci jedni. Pošklí. Vrchat lidi, já mám drona, to už jste mohli poznat v dalších dílů. Ježišmarja. A tady krásně prosekám. Kámo, mám motorovku. Kámo, ty jsi Číňan, ty jsi normálně Francouz. Kámo, ty jsi normálně Francouz. A oni, šéf kuchaři? Ne, to by už zmizela ta motorovka. Ne, sakra, vypadni. Stříhej, stříhej, hlupáku! Stříhej! Bože, stříhej, utíkej! Bože, kolik jich tady sakra je! Zrej, bomba! Mám je! Ne, to se nedělá. No, tak nic. Tak já to tady postřílím. Jo, nekousej ty potvory jedna vošklia. No nicméně, teď jdeme. Motorovka. Tak a jdu do boje. Jsou tady nějací příšeráci. Yes. Jdu dál. Já půjdu třeba sem. Dělej. Střel. Vystřel. Ti. Uhni. Uhni, sakra. Zase. OK, tak. Ne, tak nenávidím tady tu mapu, to je tak hrozný. OK. Takže já budu tady. Ne, ne, tak. Rychle vypadni, vystřel. No, tak a teď se tady někde. Tady! Uf, konečně, máme portál. Chobotnica, to je zajímavý. Tak potom půjdu za ní, OK, ale... OK, tohle je... Ne. Ne, je to ta mapa, ne! Ne, pokud se divíte, proč já tak řvu, nebo... Víte, to je ta hrozně ta těžká mapa, kde musíš nabít tyhle ty tři. Tyhle ty tři, aby se ti potom otevřel portál. Ježíš Maria. Ježíš Maria, tak uhněte vy zombíci jedni. Co to dělá vůbec? Jo, aha, tak já můžu psát do chatu. Super. Super. Hello. Super, tak já už konečně aspoň vím, jak psát do chatu, aspoň něco. Ok, máme jeden nabité a teď musíme rychle zdrhat. Tady mám jeden. Ježišmarja. Počkat. Možná by se měl jít potom pomoct. Ahoj, pomoc mi. Počkej, ti napíšu. Pomoc mi. Tak máme nabito. Počkej.
come here. Pojď se mnou. Come here, kámo. Jo. Musíme to rychle jít nabít. Ježiš. Bože, pomoc. Kde to je zase? Tady to není nabitý. Nabiju to. Ne, ještě to furt nefunguje. Ježišmarja, tady jich je. Bože, Kristovano. Teď je tady sesekám. To byla rána, co vy zombíci jedni. Teď se uklidním. Tak, jedeme na to. Ok, já to mezi tím střihnu, až to op. Ok, už jsem to nabil a už se mi odpočítává portál. Sakra. Sakra, neboj se, já ti pomůžu. Můžete. Kámo, hustý kámo. Ty vole, já už jsem tohle ten rototák. Teď už si vás budu dávat úplně easy. A to je hustý, jak úplně ještě takové může to vás odstřelovat. Nebo tak, chápete, jak to myslím. Mám drona ještě ke všemu, super. Tak já jdu tady dolů. Pum. Mimochodem, ta motorovka byl dávný update na tady tu hru. Mám dalšího drona. Výborně. Už mě svědí hlava zase. Počkat, musíme rychle jednat, někde tady se otevřel portál. Tady se neotevřel. Musíme rychle ho najít. Ten portál. Tady je! Uhněte mi zombr! Ty huf! Puf! Lol. To je neskutečný. A jak se mám dostat k tomu portálu? OK, to byl celkem trapný level. Nevadí. Demon Pocket? To je nový level. Lol. Tyjo. Wow. Tak tady to je celkem prázdná místnost, ale zombíci tady nejsou. Co tady sakra teďko ale budeme dělat? Jo, tady jsou zombíci, tak pojďte. Teď vás tady sesekám úplně hustě, kámo. Teď je tady sesekám. Kámo. Co se děje? Co se tady odpočítávalo? Počkej! Hello. Hello! Ne! Co to děláš? Ty dělej! Střílej! Střílej ty! Utík! Uteč! Ty krása. Sakra, mám motorovku. Fuh, ještě mám naštěstí motorovku, tyjo. Mám 100%. Mám ještě 100% štítů. Tak. Paráda, kámo. Kámo, paráda. Easy peasy, že jo. Co se mi tady odpočítává zase? 3, 2, 1? Jo. Takže nový... takže čun s nováčku. Jak pak to se máš? Tohle, že dobře. Protože já moc ne. Ty už to máš jednodušší, protože ty jsi ten papanák. Počkej. Kámo, tohle je hustý, kámo. Stejně za chvilku už půjdeme do dalšího portálu. Ale vyšel ještě nějaký update na to, že tady můžeme mít ještě jednoho novýho panáka. Jo, otevřel se portál, tady, jdeme do něho. Ježišmarja. Chobotnice, to není dobrý. Jsem tady sám. To je hezký. No jo, ale... Ježišmarja! Co to sakra je? Jau! Co to sakra je? Viděl jste to, lidi? Co to bylo? Lidi, viděli jste to? Ty, tady je normálně kraken!
si ze mě děláš srandu, ne? Počka, takže ten kraken je oživuje! To si ze mě děláš srandu, ne? Počka, cože? Fuj, vystřel, vystřel, vypadněte mi z obice, vypadněte! Bože, já chci jít do dalšího levelu, tohle mě nebojí moc! Nečekal jsem, že tady bude nějaká chobotnice, ale jsem si myslel původně, že to bude úplně easy, ale ono prostě úplný pr... Ježišmarja, ježišmarja, já to tady potřebuji rozřezat! Protože ta chobotnice chodí okolo, božál! To bolelo. Ona tady chodí všude okolo. Jau! Počkat, dává to vůbec nějaký damage? Počkat, já to jenom zkusím. Dává to damage 5, au au, to bolí. Šmarja, ta chobotnice 1. Kámo, chobotnice tady je, Ta chobotnice se nedá zabít, kámo. Počkej. Tak to bylo těsný teda. Ježišmarja. Lidi, počkejte chvíli. Počkej. Sakra. Tak lidi, to jsem teda fakt nečekal. Ježišmarja. Já vás musím rychle dát zpátky, nebo vy mi tady zemřete. Rychle. Tak, ne, dělej, zombíci jdou na tebe. Ještě, že jsem to opravil. Ta chobotnice je zase tady, vypadně vystřel. On tady někde bude portál. Kde bude portál? OK. A teď se musím tady porozhlídnout úplně po celý mapě. Ježišmarja, zombíci, uhněte! Tady, mám portál. OK. Počkat, cože? Cože? Tak to byl konec? To je dobře, že to byl konec, protože z toho levelu jsem úplně chytl šok. Bože. Hele, já mám ještě více životů. Hustý. Tak kámo, hoši, já vám pomůžu. Jen se nebojte. Hoši, já vám pomůžu. A já rozstřílím na ne, to jsem nechtěl říct. Já jsem chtěl říct, že rozstřílím na perdu. Jo, to jsem chtěl říct. OK, nebudu tady řvát jak nějaký šílenec. Lucas skin kusany. Lucas a pimple gimbal. Oh yes. Počkat, Sara. Sára? Tady normálně Sára. Počkat, kam utekla? Tady! Já jí pomůžu ti. Čau. Ahoj. Počkej, já ti pomůžu. Počkej, ježiš. Čau. Sakra. Kam si utekla? Tady! Ahoj. Je tady Tomáš! Hustý! Čekat. Kde je Sara? Kde je? Ona zmizela. Kde je? Sara, kde je? Čekat, co tady není? Kde je? Kde je? Kam zdrhla? Kam utekla? Tady někde? Je tam... Čau Tomáši, čus. Mám motorovku. A on se odpojil. No nic. Nevadí, stane se. Tak jo. OK. Už natáčíme. OK, lidi, už bude čas to ukončit, protože... Však mě znáte, já to potřebuji ukončit. Tak jdeme na to. Já potřebuji najít portál. Kde je portál? Mortal Kombat. Tady mám. OK, lidi.
Pokud se vám dnešní video líbilo, zvoňte dát like, čoběr a to bude asi všechno z dnešního videa, takže já ti čau!